World Youth Football Cup 2016. Pořádáme tento turnaj na přední kopanině jako zakončení sezóny pro děti z celé republiky. Máme tady hosty ze Slovenska, máme tady spoustu mezinárodních škol. No a atmosféra je perfektní, počasí vyšlo. Máme tady přes 200 dětí, které soutěží v kategoriích U8, U10, U12. Udělali jsme speciální soutěž veteránů. Děti se baví, hrajou fotbal, to je to nejpodstatnější. Cesta z toho Vsetína jsem byla opravdu daleká, ale stálo to za to. Bylo to tu super, opravdu si to užíváme, bylo to skvělé, díky moc, díky za všechno. Když mě Martina Oříšková pozvala na tenhle turnaj za Českou olympijskou nadaci, jsme neváhali ani minutu. Musím říct, že navíc nám podporují 3 děti z dětského domova, což je úplně super, protože děti se ve volnočasových aktivitách můžou realizovat a z provozních peněz bych teda opravdu dětem třeba hokejovou výzbroj nemohl pořídit, takže za to velký dík. A co se týká turné, na kterém jsme, jenom samá chvála, protože nádherně zorganizovaná akce. Potkat se s dětma v podstatě z celé Evropy, to se asi nám málo kdy podaří, a ještě reprezentovat Českou olympijskou nadaci, tak o tom není žádná pochyb. Za fotbalový klub Přední kopanina, kde se tenhle turnaj koná, musím říct, že jsme hrozně rádi, že se to sem zase vrátilo, protože tohle je parádní akce. Viděli jsme tady krásné výkony, spousta dětí u sportu, a to je prostě to, proč jsme to chtěli, aby nešlo tolik o výsledky, ale aby ty kluci si zahráli. Jsem rád, že se to povedlo, a děkuji všem, že přijeli, a už začneme plánovat 2017, protože budeme to dělat každý rok, je to moc pěkný. Čau.